Čau lidičky, já si tam další videa. Dneska jsem tady s Pavlem, ale on nechce ukazovat, protože já mám mu tu zakázala. No a já ho nechci ukazovat a dneska budeme dělat crash test s mobilem. Jak můžete vidět, tak už jako tady to je prasí, protože ukaž to ze zádu. Jak se to tomu říká? Foťák. Tady ten foťák, tak se prostě... No počkej, můžu si mu házet. Tak jo, líčky, jdeme na to. A baton? Tak. Teď toč mě. Frisbee. Já ukážu. Uděj frisbee. Tak jo. Uděj frisbeečko. To je debil. Dobrý. Počkej. Babo. Toasty? Toasty? Počkej, můžu? Martin. Ahoj. Jsem taky prasklý už. Holy shit. A to bylo jako nové třeba. Co? Ale ty záda vůbec nejsou, vole. Kde je Lukáš? Není. Tak co teďka máš? Záda jsou nezničitelný. Tak potřebujeme na Jako poslední. Pak to uděláme nakonec. Co? Ale už mi něco napadlo. Každý sem. Tak nepomáhá. Prosím, nebudu. Takže, dobrý den, toč mě, prosím. Hej. Co ty bych dělal? Takhle vypadá. Krása. A Jako novej. zatím jako zadeček nic není. Zadeček. Jdi sám. Pojď mi to na zem. Ne, pojď tam. Tam je starikář. Počkej, auta, jednosměrka, dobrý. It's a lava attack. Máme si it's a lava attack. Můžu taky něco přejet s koloběžkou? Please. Počkej, něco mě napadlo. Natoč to. Natoč to, jo. Jaký slidy dává. Lava attack. Asi tam. Jinak, jestli se vám tady to lidičky bude líbit, tady to videa, tak dejte co tady. Ty jsi natočil, vole. Nenatočil? Ne? Tak dobrá. Tak když tak to zamaskuju. Ne? Frisbee? Oh. Zatím nic. Když tak, toho jsme se inspirovali od Vítka Vencla. Takže když tak ho tady označíme, dej tomu odběr. Jo. No a jestli byste chtěli další crash testy, tak dejte like. Chtěli bychom tady aspoň pade. 5 lajků. Jo, klidně. Nebo klidně i víc. No a teďka já budu dělat, no. Já budu natáčet. Otočo. Teď vám ukážu crash test krásný. Počkejte, tady Už dělej. Teleshop. Mamacita and the spicy and hell. Tak to jsi posral. Ne. Zadeček, ještě zadeček jsem zapomněla. Uka, teď já. Hej, podívej se, to, z boku. Ty vole, už je to na otevřený. Ale to je otevřený. Holy shit. Mamacita and the spicy and hell. Musíme ještě zadeček. Ale čemu, ono se to tak rychle otevřelo. Můžu? Ne, necháme si to, ať se nám to otevře samo. Mamacita and the spicy and hell. Zkus to, jak je to nahnutý. Holy shit, já to to je moc. To je jak dubajská čokoláda, když ještě tuhna. Jak si tam zadeček udělat? Počkej, mě něco napadlo. Hlavně jenom tak dolů úplně.
Nic moc. Počkej, ukáže já teďka koloběžkou. Tak se ukaž, Lofe. Počkej, sorry. A nápad. Počkej, podívej. Podívej se na to. Trošku. Počkej, teď vám ukážu normální věc, co by se mohla stát. Ještě mám kapucát, mě neviděli, vole. Prostě tak normálně. Jedete si, máte v ruce mobil. Yeah. A jo, to typka. Počkej. Holy shit! Baka jsem se až říct, že to je normální. Toč mě? To je asi Skibidi. šum to jde. Ještě to nerozvírej. Máme si to, nedělej. Rozbiješ to celý. Máme si to. Když tak to točíme 9.4. ve středu, rok 2025. Jaký fotbalista? Ukadej sám. Zabiják. Tak trochu se jí ze stola. Mama si tam. Kaš, pojďme do zádějc, pojď tam. To bude lepší. Ema. Mama si Ho. Mama si tam in the spicy and hell. To je to, aby jsme byli vidět. Kámo, podíváme se pak do toho. Jo. Pak vám můžeme klidně udělat prohlídku, jak to vypadá v mobilu. Prohlídka ostro. Tak trochu to nešlo vidět, no ale také. Ty udělám prohlídku. Počkej, to si odhlí... To ještě... Tohle si schovej. To schovej. No to neulítne, dej za klobežku. Kámo, tak to jo, to se nechám. Počkej. Natáčíš? Nevidí. Ty vole. Tak to už musel rupnout. Natáčet? To rupna, dám ti plask. Kámo, Ne, nerozbij to ještě. Hej, co když to vybouchne? To nevybouchne. Může. Počkej. Já. On se nám už trošku rozložil. Tak jdeme. To se skládáme, to nevadí. Vidíte, krásný plasty. No jo, tak to je novej. To je sklo. Čumte. Takový plastový sklo. Jo, tak tady máme nový Samsung Galaxy. Ok, tak jdeme dělat prohlídku. Tak jo, na koloběžku budeme si sednout. Kámo, jak to se poslal ty senzory. Natáčej. Tady dolů na to. Můžete vidět líčky, tak to tady vypadá. Jo, vidíte? Dostali jsme To je sklo. Dejte tam zpátky a schválně to ještě zaděláme a budeme dělat ještě další crash test. Tak jdeme na. No, jak to chceš zadělat? Tak. Máme si No tak ok, ať to není teď to zalepší, jo. Kámo, to na to nepůjde. Tak pojď tam. Tak pojď. Ty debil. Dělej koloběžku. Ok, to mě zajímá. Co se tak Kámo. Poslední se jdeme fakt dělat prohlídku. Ok, takže To už není nic, Martina, to už jsou sami flash disky. Tak jo. Co? Jsem já udělal. Píše, to lepí. Juda. Takže toč. Říká také toč. Kámo, tady je kamerka. Už asi nebudeš točit. Kámo, kdyby se říkáš to zapnout. Teď to máš úplně přiblížený, ty debila. No tady to otrhnout. Hej, tak to odblíž, já to neumím, to seru. No, zabil. Stopně přiblížil. Hej, ale ty záda prostě úplně v celku.
Ty záda bychom ještě mohli. Jo no, tak počkej, uka. Tak jdeme na zádička. Jau. No to plasku, to zabil. Vám pak ukážu, co nám otevřeli. Co? Jste nám trošku otevřeli. Fakt? Dáme trošku lík. Ty vole, tak Počkej, nerozbír to ještě. tam jsou ty krytky čunta. Byly takové ty blbosti. Spicy a tak. Já už vím, jak roztískám toto. Hoď to kostky. Teď vám ukážu, Dělej. Petárdy, broský. jak se to dělá správně. A plesk. Jsi debil. Spicy and hell. Trošku travička. Tak jo. Počkej. Žílka. Je to osudnej den. Počkej. Týpky na nás koukaj. Hej, týpky na nás koukaj. Týpka. Sváně mi udrží mobil. Udrží mě. Ty vole. Počkej. Chtěli jste někdy skateboard, ale máte rozbitý mobil? Ukážu vám, jak se zbavit. Kamu, teď já ty nuba. Myslím, že zabitý. Ty vole. Kamu, no. Koukej to. Kamu, tak to je dobře pořezaný. Pořezaný. Počkej, můžu ještě? Travičky tam je, takže teď uděláme vaky, taky. Já to chci, ty to máš pořád. Pepíku. Hej, dej to sám a rozlom to. Spicy attack. Mám to zkusit ještě, to nepůjde. Uka, zkusím. Zkusíš to? Do prdele. No a to ještě víc rozběž. Oj, bobery to bandit, bobery to gangstery. Kámo, to prostě žije. Ten zadek. Kámo, jakože vůbec nic, to skoro nestalo. Ty debile. Jo, můžete vidět. Ty vole, ona se málem rozlomila celá kamera. Chceš to už rozdělat? Komuže? To lepí. Kámo, to možná stalo kvůli tomu, že to lepilo. Můžu? Počkej, ještě. Já ještě to rozpomínám. Ještě druhou stranu. Kámo, čím ty šroubky, oni tam jsou šroubky. A je, tak musíme druhou stranu, takže to uděláme takhle. To neumíš? Já Musíš na ten vyšší, víš? tam jdu. Počkej. Tady máte čulík. Asi už nebude fungovat, co? No. Škoda. Jsem to chtěl ještě používat. Já už vím, jak to uděláme. Počkej, ne, baboš. Jo, baboš. A tak trochu je to postižený. Já vám teďka musím něco říct. My jsme si koupili saguaro v Lidlu za 6 korun. A prostě my jsme chtěli zkusit baboš. No nám to celý vybouchlo. Počkej. Jdeme to už rozdělat, na co se dám. Baboš. Tak dáme poslední úhyt, já dám jenom ty dáš jeden. Ale musíme dát úplně pořádný. No tak dej Natáčat? Počkej, ale tady pejsek, tak ještě ne. Pejsek. Neházej. Pejsek, ať se nalekne. No tak to budeme čekat 3 hodiny. Spicy attack. Mám kolik je? 15:53. Mám ještě hoďku. Zdal. Kdo? Tak pojď tam do zádu. No, už počkej. Už odejde a bude tam zádu, ať se nalekne, víš. Protože pak nám babička vynadá. Ne! Tak jo, To je nějaký další lík, ne? Tak jo. Masaryk. Jo, nějaký Ukrajinec. Nějaký skybidák. Jdeme na to. Jo, můžem. Ale musíme dát úplně pořádný. 3, 2, Jdeš? 1. O kanál ne, vole. Já se musím pořádně o to. Sorry. 3. Hej, no. Můžu první? Já. Ok, tak dělej ale.
Kaja. Ojojoj. Já jsem to rozsekal. Tak ještě ty jeden hit. Hej, counter, co to je? My jsme to rozblavili. Je, tak jsem nečekal. A s Romanem jste rozbil taky. No. Jak jsme to dělali v podchodu, z těch schodů. Ty poček si spal. Tady tam lepkavá gumička. Tak jo, natáčej, já to jdu rozdělat. Okay. Co je Takže tím? tady vám ukážu, co nám zbylo. To ještě samozřejmě vyhodíme, protože nejsme debilové. Takže asi. Ty vole, pozor. Počkej, dáme to na kupu. Ještě tady to. Ne, ještě to Lítá to všude, ty debile. Super spicy. Tak jdeme to teďka rozdělat. Tady vám... Tady to nám zbylo. A pak ještě nám něco zbyde z toho. Jdeme to celý roztop. Tak to je dělo. Koutek. Počkej, baterku, co jsme měli asi jako první vyndat. Jaká baterka? Jde. To nevidíš, vole, to je celý baterka. Jak to vyndáme? Já nevím. Tady To dáme do elektroodpadu, to pak vyhoděj. Všechno, sklo dáme do skla. Hej, to musíme asi rozlomit. Proč? To vybuchne. Tady to dám pryč, tady to zlepu. Jo, to dáme do elektra a tady to jinak rozstřídíme. Ne? To by trval šok. Trošičku. Trošičku. Borcovi to dá, vole, šok. Já myslím, že to je Sára s Bingem. Nevadí. A on se stejně přestěhoval. Já jsem ho viděl, hele, v Hradci Králové, jo. Prostě na starém náměstí velkým. A viděl jsem ho tam normálně s Mustangem. Kolik to máme do toho videa? 2 minuty 2. Aha, tak to... Čekaj, tak. Můžu to vypnout? Ještě ne. A pak ještě... Počkej. Tady to... Tak to je moc. Tak co, vole, tak... No my to pak rozděláme, tak zatím čus. Ne! Nebo ještě ne? Tak GG. Ne! Prej ne! No a vy že vidíte, Jo, baterku se ještě nerozdělalo, protože... tak rozděláme, to vám pak natočíme short, Tak čus. Takže, jestli se vám tady to video líbilo, tak co tady dejte, Pavle? 20 lajků aspoň. Nebo klidně míň, ale jako byli bychom rádi aspoň 20. A odběr sem dejte, zvonečky zapněte. A dejte Vítkovi kanál, Dejte Vítkovi odběr a like. A budeme taky rádi. Takže zatím Čau. čus.